úspěšní lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvouminutovky, tentokrát s desítkou fotek slavných, které jste pravděpodobně nikdy neviděli. A začneme legendární hororovou sérií Evil Dead Sama Raimiho s majstrštykem maskérů. Úletem je namaskovaný démon, který si v klidu v přestávce pročítá se Samem a kolegou časopis. To je nuda. Stovky slavných komparzistů, kteří měli ve filmu Spartacus jednoduchou roli, a to sice hrát mrtvé na filmovém bojišti, si od mrtelného stavu takhle odpočívali v přestávce. Jestli si pamatujete rok 1984, mohli byste si pamatovat i kazeťáky a hlavně Freddyho, neboli noční muru z Elm Street. Spolu v ten rok parádně zapózovali během natáčení. Farrokh Bulsara vám možná hned nic neřekne, stejně jako jeho fotka z roku 1950, když byl ještě malý prcek. Jakmile ale zjistíte, že mu svět říkal Freddie Mercury, bude vám hned jasno, že jde o legendárního frontmana skupiny Queen. Ani tohohle pána byste možná hned tak nepoznali. Nakonec se na něm maskérky pěkně vyřádily, když z něj dělali Charlieho Chaplina v rámci vystoupení k hitu Smile, ale tohle byl ve skutečnosti král popu Michael Jackson. Víme, že dokáže úplně všechno. Stojka na skateu pro něj prostě není problém. Ano, tohle je ten, co vynalezl všechna písmena abecedy a dokáže napočítat do nekonečna. Chuck Norris, ty nejlepší z nejlepších nejen z akčních filmů 90. Arnold Schwarzenegger a Sylvester Stallone jsou prostě kámoši a ve filmu jsme je spolu mohli vidět třeba v Incredibles. Takhle si zatancovali tango v roce 1990 v Cannes. A ještě jednou Sylvester Stallone, tentokrát je coby Rocky se svým soupeřem, která si čtou scénář, tedy to, kdo má udělat jaký úder, kam by měl vést, anebo který by měl rivala minout. A teď pozor, tohle by mělo být snad i na kvíz. Tak sválně, kdo je tohle? Za A Justin Timberlake, za B Mark Zuckerberg, za C Agraelus Vojtěch Fischer, nebo za D Dominik Zítka? Ano, B je správně. Sorry Vojto a Dominiku. A ještě jeden kvíz. Takže kdo je kluk držící míč? Za A Leonardo DiCaprio, za B George Clooney, za C Brad Pitt, anebo za D Leoš Mareš? Jasně, C je správně. Brad Pitt přece. Leoši, promiň, i když víme, že i ty jsi náš amigo. Tak co nebo koho byste chtěli vidět příště? Dejte koment, like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos. Čus.